Čau, já tě vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na nový balanční patch, který vychází pro Tarkov. Nejdříve si řekneme, co to obsahuje, pak vám řeknu k tomu nějaké svoje informace a hlavně, abyste věděli, co všechno je změněno. Takže, jako experiment byl zrušen statut Fun in Raid, což znamená, že vlastně teďka, když vynesete něco z raidu, ať už zemřete nebo nezemřete, tak když zemřete, tak to ztrácí vlastně ten statut, ten Fallen in Raid, že se to nalezl v raidu, zatímco když přežijete, tak to má ten statut, ten Fallen in Raid. Požadavek na prodej na Flea Marketu pro PvP a PvE mod hry. Budeme monitorovat zpětné vazby od hráčů během eventu a přizpůsobíme balanční změny, pokud budou zapotřebí. Jo, takže teďka momentálně, když vyjdete z raidu, ať už to máte firkový nebo nefirkový, můžete to normálně prodávat na Flea Marketu. Nic to nemění na tom samozřejmě, že veškerý zakázaný itemy, které prostě nejdou prodávat na Flea Marketu, tak stále to platí. To se nezměnilo, tady jde jenom pouze o to, že teďka, když to nebudete mít firkový, takže třeba když zabijete hráče, oholíte mu attachmenty z té zbraně, tak je můžete normálně prodat na Flea, jako kdyby firkový byly, jako kdyby se takhle chovalo. Co jako další věc je, tak je upravený loot na všech mapách, kromě Streets of Tarkov, upravený loot na mapách, větší možnost spawnu rare lootu v zamčených chrumkách. Tak, pak zde máme i upravenou sílu Inertia, základní kapacita staminy a limit pro nadváhu. Takže zredukovaná základní intenzita inertie o 20%, což ty procenta tady házíme jako jen tak, ale je to docela dost. Zvýšený limit pro nadváhu tak je o 15%, takže vlastně unesete toho o 15% více. Zvýšená základní hodnota staminy o 15%, zase uběhnete dál. Tak, co se týče gymu v hideoutu, tak byl navýšený vlastně i progres toho, když vlastně zvedáte ty činky tam, takže vlastně místo 1 pointu dostanete 2, když se trefíte vlastně do toho oktagonku, přímo do té zelené barvy, tak dostanete místo 1, dostanete 2 skill pointy, což je jako super. Zvýšený počet AI skevů na mapě Interchange, tam si nejsem úplně jistý, jestli to bylo potřeba, každopádně bylo to navýšený. Upravený počet prodejních slotů na Flea Marketu podle reputace, takže nejspíš vám i navýšili, že můžete toho daleko více prodávat na tom Flea Marketu. Přidáno 9.19 ppb GZH, což je jeden z nejlepších nábojů k prodeji u prapora level 4. Pak zvýšená cena všech doktejgů na prodej. A jako součást eventu, tak byl odstraněn vlastně payment na laby, to znamená, že nemusíte už nosit sebou jakoby vstupní kartu, takže tentokrát jsou laby zdarma, takže můžete krásně PvPčkařit. Tak, co se týče i arény, tak tam se projevily taky tyhle ty změny, ale samozřejmě jenom některý, protože samozřejmě není to Tarkov, je to arena, tak byla i zredukovaná základní intenzita inertie o 20% a zvýšen limit pro nadváhu 15% a hodnota staminy pro 15%. Jo, takže ten movement by tam měl být teďka o něco lepší. Tak, co se týče těch updateů, tak tentokrát se toho dostává docela dost, co se týče Tarkova. Myslím si, že už tady trošku i vidíme náznak jakoby nějaký, jak bych to řekl, částečný komunikace vlastně s lidma, co tu hru hrají, protože doteď to tady jako úplně takhle nefungovalo. Když se podíváte třeba i na Twitter Nikity, hned vám ukážu. Když se podíváte i na samotný Twitter Nikity, tak můžete vidět, že zde za poslední týden je víc příspěvků, než za poslední podstatě půl roku. Takže je vidět, že evidentně chtějí nějakým stylem komunikovat i s hráčema zpětnou nějakou vazbou, to znamená zkoušejí, experimentují, protože samozřejmě Tarkov je v betě, takže to samozřejmě vyžaduje nějaký experimenty a nějaký testovačky. Každopádně je zajímavý, že až teprve teďka, ale nevadí, aspoň jsme se k tomu dobrali, takže na základě tohohle vlastně se snaží o nějakou zpětnou vazbu i mezi hráčema. Co se týče toho Flea Marketu, tak vlastně to bylo na popud Gingy, která zde napsala vlastně Nikitovi na Twitteru, nebo označila, že by bylo fajn, kdyby vlastně by se třeba Flea Market jakoby zrušil nebo tak něco. A nebo zrušil, aby vlastně nebyly firkové věci a mohly se normálně prodávat i normálně attachmenty nefirkový a tak dále. A vlastně na tento popud Gingy vlastně vyšel takovýhle update s balančníma změnama, což je docela fajn. Takže teoreticky, pokud máte nějakého třeba většího známějšího streamera, jo, třeba Landmarka a tak dále, tak teoreticky byste mohli třeba i prosadit nějakou svoji jakoby zpětnou vazbu, třeba co by se vám líbilo do té hry nebo tak, a zkusit to vlastně protlačit skrz Twitter, protože samozřejmě ne všichni máte Twitter a ne všichni ho užíváte a tak dále. A myslím si, že Nikita asi nebude vyslýchávat úplně všechny, ale aspoň taková jakoby změna, že tam je komunikace s těma většíma streamerama, co se o tu hru jako reálně zajímají. Za mě jakoby fajn a plus nahoru. Jo, to je jako prostě pecka. Takže změn v Tarkovu teď momentálně je víc než dost, takže určitě si užijte event, který tam momentálně probíhá.
Vidíme tady nějakou reakci, alespoň co se týče komunity, že vlastně není to asi úplně jedno, nebo chtějí to trošku jakoby zlepšit ten status mezi nima, co si vlastně teďka urobili nebo udělali s tou. S tou edicí novou, každopádně za mě je to jakoby fajn posun lepšímu směru a myslím si, že tady je i trošku reakce samozřejmě i na to, že vyšla vlastně ta kopírka Arena Breakout do té close bety. Tam si myslím, že to hodně jakoby dává znát, protože samozřejmě ty firkový a nefirkový věci jsou tam trošku taky jako malinko jinak udělaný než Tarkovu, takže možná i to na tohle to je ta zpětná vazba, ale samozřejmě těžko říct, jo, jestli se reaguje přímo na tohle, anebo jestli se reaguje na zpětnou vazbu té komunity jako takovou. Já doufám, že jste si video užili, napište mi do komentáře, jestli s tím souhlasíte, jestli se vám to líbí, nebo jestli si myslíte, že by mohli udělat třeba něco úplně jiného. Já bych byl třeba sám za sebe proto, aby přidali hardcore mod do té hry, implementovali prostě třeba úplně pro hardcore hráče, co by si chtěli zahrát a ty hardcore hráči by hráli s ostatníma hardcore hráčema. Dokonce by jsem byl schopen a ochoten si za to i zaplatit, ale každopádně to je asi jenom můj sen, protože na to by za sebe byl potřeba další a nový servery, těžko říct. Uvidíme. Mějte se krásně, čeku bylo.